Již žáci šesté třídy vědí, že hustotou rozumíme hmotnost látky, která připadá na určitý objem tělesa. Se žáky jsme měřili hustotu různých kapalin, kterou poměrně jednoduše určíme pomocí hustoměru. Jako hustoměr může ale stejně dobře posloužit třeba PET-lahev, kterou jsme dle návodu multifunkční stavebnice E-Triangle připojili k jednomu rameni konstrukce, jež připomínala rovnoramenné váhy a jejichž principu jsme k měření vlastně využívali. Druhé rameno konstrukce jsme pak osadili kruhem, který PET-lahev vyvažoval a současně sloužil jako destička pro odraz ultrazvukového signálu dálkoměru. Pro vlastní měření jsme použili vodu, etanol, to znamená líh, a glycerin. Do tří kádinek jsme odměřili stejné množství 100 ml těchto kapalin. PET-lahev jsme pak vložili do kádinky tak, aby ji daná kapalina mohla nadnášet. Rameno na druhé straně se tak pohnulo dolů. Tento pohyb jsme snímali ultrazvukovým dálkoměrem a pro kontrolu i laserovým měřidlem vzdáleností. Kapaliny pro tento pokus nebyly vybrány náhodně. Etanol má přibližně o 250 gramů na decimetr krychlový menší hustotu než voda a glycerin má naopak hustotu o tuto hodnotu větší. Měřením se nám poměrně přesně podařilo tuto skutečnost potvrdit.